sklizeň. Jak odhalit novou teologii, aby se ukázalo, čím skutečně je? Není to snadné, protože se jedná o mistrovský satanův kus. Je maskován zdáním lásky plného zájmu. Není tedy překvapující, že i věrní bratři ve vedení zůstali bezmocní zastavit ten prudký příval nepravosti. Se smutkem konstatujeme, že někteří z těch, kdo mají odpovědnost za vedení, podporují a posilují smrtelnou infiltraci nové teologie do srdcí a životů božího lidu. Takovýto vedoucí nutí věrné kazatele, jiné vedoucí a ostatní věrné členy k obranému postoji tím, že je obvinují z kriticismu, hořkosti a z toho, že nenásledují Krista. A tak věrní služebníci snižují hlasitost svého voláhaní, jimž chtějí ochránit své okolí před bludem až na pouhý šepot, aby tak mohli prokázat svou loajalitu vůči kolegům a církvi. Ani pro prosté členy není snadné vyburcovat poplach. Někteří tak sice činí, ale dělají to za cenu ztráty vedoucího postavení a vlivu v místní církvi. Jiní se vystavují hrozbě vyloučení. V místech, jako je Austrálie nebo Nový Zéland, jsou ti, kdo jsou věrní boží pravdě, zesměšňování přes dívkou CB, Concentrate Briefrin, nespokojení bratří. Těžko může být člověk a jeho vliv znevážen rychleji než posměškem tímto hodnocením. Není neobvyklé slyšet, jak se o nich říká, že tito směšní bratři nadělali v církvi více škody než stoupenci nové teologie. Není těžké si představit, že to vyžaduje více než lidskou odvahu postavit se otevřeně proti nové teologii, jestliže jakákoliv forma protestu sebou okamžitě přinese poskvrnění pověsti. A přesto boží příkaz je, již nikdy více neposlouchejte převrácení pravdy bez protestu. 1 SM 169 je nevyhnutelné, že na ty, kdo protestují proti nové teologii, jakoliv láskyplně a starostlivě by to činili, se bude pohlížet jako na ty, kteří přinášejí rozdělení. Nakonec budou pokládáni za rušivé elementy v církvi. Těmto lidem se totiž neustále říká, že problémem zde není jejich víra, nejbrž způsob jejich protestu. Ten prý je příčinou rozkladu. Bůh varuje. Jestli si Bůh oškliví nějaký hřích více než ostatní, jimiž je jeho lid vinen, pak je to hřích nic nedělání v tísnivé situaci. Lhostejnost a neutralita v náboženské krizi je Bohem považována za těžký zločin rovný nejhoršímu nepřátelství vůči Bohu. 3. 281 Ale ctít Boha povede k nevinutelnému odporu – Lidská přirozenost se od doby pána Ježíše nezměnila. Ačkoliv byl knížetem pokoje, přece byl příčinou rozdělení. Ten jenž přinesl obšťastňující zprávy a přinesl radost a naději v srdcích lidí, otevřel spor, jenž do hlouby pálí a vzbuzuje v lidském srdci intenzivní zlost. A.A. 84 U následovníků Kristových tomu není jinak. A ten nejhrozhodnější odpor přijde ze strany nevěrných členů církve. Avšak Ježíš dává ujištění. Amen, amen, pravím vám, že zač byste koli prosili Otce ve jménu mém, dávám. Jan 16:23 Odpadnutí nevěrných členů církve, způsobené hlásnou pravdou v celé její jasnosti, bude hrozivé. Avšak Bůh zaslibuje alež jsou lidé, kteří obdrží pravdu a ti zaujmou místo uprázněné těmi, kteří se urazí a opustí pravdu. Na jejich místa nastoupí lidé pravých křesťanských zásad a stanou se věrnými správci, kteří obhájí pravdu v jejich pravdivých základech i její jednoduchosti. Bůh bude působit tak, že nevěrní budou oddělní od věrných a pravých. Řady služebníků nebudou ukráceny. Ti, kteří jsou pevní a opravdoví, vyplní mezery vzniklé po těch, kdo se urazili a odpadli. Mananata 200 V přítomnosti odpadliství je hříchem a zbabilostí zůstat sticha. Krev nevinných duší obětí teologie hřeš a žijí bude spočívat na těch, kteří se zdrží varování. Zde vidíme, že církev svatyně páně bude první, kdo pocítí hněv boží. Starší muži ti, jimž Bůh svěřil velké světlo a kteří stáli jako strážci duchovních zájmů lidu, zradili jejich důvěru. Zaujali postoj, že nepotřebujeme vyhledávat boží zázraky a významné projevy jeho moci, jako v dřívější době. Časy se mění. Tato slova poslují jejich nevíru a oni říkají, pán neučiní dobrého, ať již učiní zlého. Je příliš milosrdný, než aby navštívil svůj lid soudem. A tak volání těch, kteří již nikdy nezvednou svůj hlas jako polnici, aby ukázali lidu Božímu jeho přestoupení a domu Jákobovu jeho hříchy, je pokoj a bezpečnost. Tito němí psi, kteří nechtějí štěkat, pocítí spravedlivou odplatu Boží. 5. 211. Proč je to provedoucí církve tak obtížné, mají-li co činit s novou teologií? Ze zkušenosti můžeme hovořit o více faktorech. Za prvé, Někteří vedoucí sami nemají dost jasno ohledně pilířů pravdu pro církev ostatků. Nejasně vnímají, že něco není úplně v pořádku, ale obludné rozměry této katastrofy si ani vzdáleně neuvědomují a tak, když se o otázce hovoří ve združení, je kazatelům nové teologie prostě řečeno, aby byli opatrní, často s ujištěním, že vedení stojí plně za nimi. Za druhé. Většina správců je natolik zaměstnána, množstvím výborů, ve kterých musí být přítomní, že jejich vlastní hledání pravdy je nahrazové. Za třetí. Oficiální formulace toho, čemu věří adventisté sedmého dne, je zaobalena takovým způsobem, že takové pilířové body, jako jsou vítězný křesťanský život, přirozenost Kristova a očištění od hříchu vypadají tak všeobecně, že až na nejzuřivější učitele nové teologie, jim mohou všichni ostatní s důvěrou dát svůj souhlas. Proto je těžké proti nim vést účinný zásah. Za čtvrté. Mnozí učitelé nové teologie káží neutrální témata, vyhýbají se přítomné pravdě, ale přitom neučí žádný blud. Jak říká služebnice páně, otvírá to dveře Satanu. V Božím slově je obsaženo mnoho nádherných pravd, ale to, co stádo potřebuje nyní, je přítomná pravda. Viděla jsem, že poslové vyhýbající se přítomné pravdě a setrvávající na předmětech, které nejsou určeny ke sjednocení stáda a posvěcení duší, jsou nebezpeční. Satan zde využije každé příležitosti k tomu, aby věc překazil ale takové předměty, jako jsou svatyně ve spojení s 2300 dní přikázání Boží a víra Ježíšova, jsou dokonale uspůsobeny k vysvětlování počátků adventního hnutí a posledního adventu a k ukázání, jaký je náš současný stav, k přijetí víry na místě pochybností a k jistotě slavné budoucnosti. E.V. 63 Za páté. Rafinovaná teologie hřeš a žij, je natolik vyzývavá, že není neobvyklé pro takové kazatele získat pro svou věc většinu svého sboru. Snadno se mu podaří naplnit prostor své modlitebny dychtivými následovníky. Na těch několik ostatních se nebere zřetel, neboť jsou považováni za zákonníky. Za šesté. Učitelé a kazatelé nové teologie mají jen zřídka kdy hluboké přesvědčení. Z toho důvodu se vyhýbají zaujímání postojů o učení, které by je mohli snadno porazit. Často se jeví, jako by byli velice laskaví a trpěliví vůči těm, kdo odporují jejich bludu. Věrní se pak jeví jako ti, kdo kormoutí Izrael. My však potřebujeme prohlásit společně s Eliášem: Já nekormoutím lidu izraelského ale ty a dům otce tvého, když opouštíte přikázání hospodinova a následujete bálů. První královská 18.18. 18. Za sedmé. Poselství kazatelů nové teologie se často jeví jako kristocentrická a láskyplná. A přesto tito lidé pohrdají samotným životem učením i službou Kristovou. Obvykle je to právě těchto sedm že pastýři a učitelé, kteří se opovažují ve svá stáda, cestou svých falešných náhledů, jsou zřídkady potrestáni dříve, než se plody jejich učení plně rozvinou. Do dnešní doby byla napáchána zřejmě že nezvratná škoda. Připomíná to nedbalého vlastníka domu, který neví, že jeho dům zžírají termití až do chvíle, než se na něj dům zhroutí. Neexistuje žádná cesta, jak kázat teologii hřeš a žijí, aniž by v důsledku toho člověk nezabředl hluboko do hříchu. A tak mnoho z těch, kteří se do nové teologie zamilovali, prokazuje prázdnotu jejich teorie lásky nevěrou vůči svým manželkám, manželským rozkladem, ba i opilstvím. Skázá na tomto poli je děsivá. Činí se opatření, aby hřích, který se děje, v tak obludném měříku byl odhalen. Tehdy však, jak je naší zkušeností, jsou mnozí členové tak mesmerizování, že obvinují združení z nelásky a neschopnosti odpouštět. Navíc sami vedoucí, kteří tato opatření vyvolali, nejsou schopni rozpoznat teologický podklad toho, co vedlo jako neodolatelná síla k páchání hříchu v tak velikém rozsahu. Čtenář se může ptát, jaká znamení prozrazují učitelé nebo kazatele, který má k nové teologii. Body, které zde uvedeme, nemusí nutně znamenat, že učitel či kazatel si je nutně vědom svého příslušenství k nové teologii. Mnozí z nich to dokonce horlivě popírají. Zaprvé, jestliže po vyslechnutí nejméně tří kázání nevíte, čemu tento pastýř věří či kde stojí, je velmi pravděpodobné, že nemá pravé přesvědčení o pravdě. Za druhé, jestliže témata jeho kázání jsou soustředěna vytrvele na lásku bez vztahu k božímu zákonu, pak je jistě mocně tažen k nové teologii. Za třetí, jestliže váš pastýř zdůrazňuje osprvení Golgotský kříž a milost boží a přitom ignoruje nebo snižuje posvěcení velekněskou službu Kristovu a spravedlnost boží, pozor. Za čtvrté, jestliže pastýř se s námi nezdílí o nutkání volat po oživení, pokání a reformaci, bude váš zbor ve velkých těžkostech. Za páté, jestliže neslyšíte poselství týkající se velkých pilířů adventní víry, pravda a učení se ignoruje, pak je váš pastýř nevěrný vůči svému poslání. Za šesté, jestliže sérii kázání, kterou slyšíte ve svém boře, byste mohli právě tak slyšet i například v baptistické modlitevně. Bylo by těžké uvěřit, že váš pastýř je věrný adventní víře. Za sedmé. Jestliže pastýř se živě zajímá o ekumenické otázky, o výměnu služebností kazatelů z jiných denominací, o kazatelský spolek ve vašem městě či vaší oblasti, jestliže činí málo proto, aby započala evangelizace a svědectví, pak je zde vážná těžkost. Jestliže pastýř ignoruje, umenšuje nebo, nebo racionalizuje ducha proroství. Pak si můžete být jistí, že tento člověk nemá právo být kazatelem Boží církve. Dnes stojíme před skutečností, že téměř polovina našich členů po celém světě a 60% našich členů v Severní Americe se v sobotu nenachází v modlitebně. Skutečností také je, že 70% mládeže v Severní Americe opouští církev. Nevíme, kolik z těch zbývajících jsou obrácení lidé. Desátky a dary nerostou úměrně s přírůstkem členů. Příliš často je snížená mravní úroveň, je více světské zábavy, ignorování kázně, církvy i naší jedinečné víry. Členství v církvi již neznamená přinést nějakou oběť. Jedinou odpovědí na smrtelně zničující novou teologii může být vyzdvížení skutečného Krista. Krista lásky, Krista pravdy, Krista čistoty, Krista jehož zákon je opisem jeho povahy. Krista všemohoucího. Satan a jeho zástupci musí být odmaskováni a bude ukázáno, čím skutečně jsou. Vlky v beránčím rouše. Musíme vystavit satanovo mistrovské dílo podvodu na denní světlo a tak vidět jeho lásku jako nezájem, péči jako požitkáství, odpouštění jako schovývavost vůči hříchu láskavost jako sebepozdvihování a bezkritické postoje jako slabost. Skutečná láska má nejvyšší zájem o vzácné duše, za které zemřel Kristus. Nyní je čas volat vším hrdlem a nezadržovat nazývat hřích jeho pravým jménem. Být tak věrný zásadám jako magnetická střelka kompasu svému pólu stát i kdyby se skály převracely, nepodléhat lichotkám, pochlebování, uplácení ani zastrašování. Je čas pozvednout korouhe v knížete Immanuela, být opatrovníky víry, raději zemří, než vědomě spáchat jediný hřích, být strážci na zdech Siona. Toto je čas povolat boží lid v pravdu a spravedlnost skrze krev Beránkovu. Nyní je čas připravit cestu páně a učinit cesty jeho přímé. Jistotně je čas k urychlení návratu Kristova a vyhlášení lásky, milosedenství, trpělivosti, čistoty, spravedlnosti a druhého příchodu našeho požehnaného Pána a Spasitele. Někteří se obávají, že pokud se bude adventní poselství hlásat ve své přítomnosti a čistotě, opustí mnozí členové řady církve. Opak je však pravdou. Výsledkem kázání a učení, jež nemají nic společného s obrácením zřetele členů ke Kristu oživení jejich síly a přípravy na jeho druhý příchod je velká ztráta členstva. Jedině citlivé poselství schopné rozeznání bude přitahovat muže a ženy ke království nebes a k církvi adventistů sedmého dne. Jsme posíleni vzrůstajícím počtem jak pracovníků církve, tak i prostých členů, kteří jsou připraveni povstat a vymanit se ze své ustrašenosti a nezájmu. Zatímco odpadlictví bude vzrůstat až do ukončení doby zkoušky, místa nevěrných budou zaplněna novými obrácenými pro pravdu Kristovu, ačkoliv naše věrnost bude zkoušena ohněm. Máme nádherné zaslíbení. A budete v nenávisti všechněm pro jméno mé. A kdo setrvá až do konce, ten spasen bude. Marek 13:13. 13.